Hej, vy, co tam děláte? Pomozte mi, prosím. Pronásledují mě, oni chtějí mě zabít. Ti lidi z řádu, bože, a ta akademie zřítila se. Sestra s matkou jsou mrtvé. Neznáme my se odněkud? Zrovna jsem vám to chtěl říct, inspektore. To je ten člověk, kterého hledáme, ten Američan. Co? Občas má člověk i štěstí. Pane Michaelsi, zatýkám vás pro podezření z vraždy slečny Amandy Veliové. A jak tak koukám tady kolem, tak k tomu asi přidáme i žhářství. Cože? To ne. Odvezte ho, strážníku. Myslím, že jsem ji našel, inspektore. A do prdele. Zavolej kluky z laborky, my už tu nebudeme nic platní. Myslíte, že jí někdo... Ne, asi jí byla zima, tak se zapálila. Jasně, že jí někdo pomohl. Bože můj, to jsem tady jedinej, kdo v té palici něco má? Tady už ale stejně nic nenajdeme. Celou noc lilo jako z konve. Zůstaňte tady a počkejte na ostatní. Já se zatím půjdu poptat do vesnice, jestli někdo něco neviděl. Na pivečko je docela brzo, nebo ne, inspektore? Jsem tu pracovně, Tome. Já jsem nic neprovedl, přísahám, můj brácha Bobby mi to může dosvědčit. Znáš Amandu Veliovou? Bohužel jo. Ještě furt jí dlužím nějaký peníze. Tak si ji nech a kupí nějaký pěkný věnec. Na co věnec, sakra? Snad stalo se jí něco? Dalo by se to tak říct. Uhořela. Stalo se to nejspíš včera v noci, někdy mezi 18:30. Co si tou dobou dělal? Hele, inspektore, teď víte, že bych nikomu neublížil a zvlášť ne kvůli pitomým pár stovkám. Byl jsem s Bobbym v zábavním parku Elton Towers. Vrátili jsme se domů dost pozdě a tak jsem hned zalomil. Nevíš, jestli měla slečna Veliová nějaké nepřátele? Myslíte kromě Gordonových? Gordonových. Ten magor Samuel jí zabil bratra. To jste tu ještě nebyl. Od té doby jejich rodinu z duše nenávidí. Viděl jste její byt? Je to fakt síla, to mi věřte. Napadá tě ještě něco, co by mi mohlo pomoct? Slyšel jste o tom Amíkovi, co tady poslední dobou slídí? Na vašem místě bych ho prověřil. Podle mě nebude mít čistý svědomí. Je to pár dnů, co si s Amandou povídal před hospodou. No a mě se ptal, jak se páčí zámky. Vůbec nechápu, proč přišel zrovinka za mnou, ale bylo mi to dost podezřelý. Proboha. Ona se z toho fakt nikdy nevzpamatovala. Co to tu máme? To je zajímavý. Aha, Darren Michaels, Bitford, Maine, minulej týden. Vsadím se klidně o 10 liber, že je to ten Amík, o kterým mluvil Tom. Inspektore, zámek je v plamenech. Skvělý, jako kdyby nám nestačila jedna ohořelá mrtvola. Rychle! Nejdřív mě vysrachněte. Nemůžete mě přece jen tak... Rychle do auta. Přistižen z hořící pochodní u hořícího zámku. Jestli tohle není moje propustka z téhle díry, tak už fakt nevím. Takže jste se do té ženy zamiloval. Do Angelíny. Ano, jistě, do Angelíny. Zamiloval jste se do ní, aniž byste věděl, že to je vaše sestra. Nalákala vás do Anglie na zámek Black Mirror, na zámek vašich předků, aby vás využila jako klíč pro starý rituál. Mám pravdu?
Buďte tak laskav a položte ten zapalovač, ano? Adriene, říkal jste, že to má něco společného s nějakou kletbou? To mi spíš řekněte vy. Já vím jenom tolik, že moje krev ukápla na nějakou knihu a já z ní četl nějaká nesrozumitelná slova. A potom bác, všude kolem mě tma a pamatuju si až to, jak se ke mně z lesa blížily nějaké zvuky. Řekl bych, že jako noční můra to vůbec není špatné. Ten rituál nejspíš vyšel a teď jsem posedlý zlým duchem z dávných dob, který chce mé smrtelné tělo použít pro své vlastní potřeby. Vy věříte, že ve vás dřímá nějaká druhá zlá duše? Adriene, takové pocity nejsou po tom všem, co jste se dozvěděl, nic neobvyklého. Ale věřte mi, nikdo není prokletý. Děti mají často pocit, že musí splácet dluh za utrpení, která způsobili jejich rodiče. A přesně tenhle pocit viny se projevil i u vás. Jak vám bylo, když jste po tolika letech potkal svou biologickou matku? Říkal jste, že nebyla příležitost si s ní moc promluvit. Ne. Angelina ji unesla a obě krátce poté zemřeli. Spadli do propasti v té rituální síni. V rituální síni, ano. A vaše adoptivní matka v Americe? Měl jste příležitost si s ní o tom promluvit? Ne. Byla v komatu a pak zemřela. No dobrá. Opustme na chvíli ty smutné události, které se staly ženám ve vaší rodině a pojďme se bavit o něčem méně depresivním. Co váš otec? Vydržte, strážníku, ještě nejsme hotoví. Třeba bychom to mohli nechat na zítra. To záleží jen na vás. Nechci vás rušit, ale inspektor si potřebuje s panem Michaelsem promluvit o něčem důležitém. A znáte inspektora, jde tu o kauci. To se mu to zdá pořád ještě málo? Bez tak by tu za mě nikdo nedal ani penny. To neříkejte. Co, doktorko, nemáte zbytečných 5000 liber? Víte, to nejde, Adriene. Jsem vaše lékařka. Pojďte prosím se mnou, pane Michaelsi. Kdybyste si chtěl o něčem promluvit, Adriene, najdete mě většinou tady. A mimochodem, Zaku, vyřiďte inspektorovi, že by se měl držet smluvených časů. Já mu taky neskáču do výslechu. Ano, madam, vyřídím. Tak co, jak se má náš malý žhář? Spravila mu ta hezká doktorka náladu? Doufám, že tě každou noc budí ze spaní tváře těch 4 chudáků, co jsi zabil. Mám se dobře, díky za optání. Víš co, už tě začínám mít plný zuby. Nejradši bych tě vzal a posadil na první letadlo do státu, který poletí. Lidi tam u vás by si ty tvoje pohádky určitě taky rádi poslechli, ale bohužel to nejde. Kdybyste dělal svou práci pořádně, už dávno byste pro ty moje pohádky našel důkazy. No ne, a teď mi tady ještě ten sráč bude říkat, jak mám dělat svoji práci. Tak podívej, chlapečku, strážník Zak strávil ve stokách 2 dny a co našel? Hovno! A ten strašně záhadný řád slečny Veliové, to jsou taky pěkný keci. Nikdo tu o něm nikdy neslyšel. Měli v tom dole svoji kapli nebo něco takového. Viktorie o tom taky ví. Kapli? Děláš si ze mě prdel? Slečna Veliová tam měla přednášky o prokletém klanu Gordonů. A ta stará rašple od toho požáru s nikým ani nepromluvila. Klan Gordonů, stará rašple? Hele, uvědomte si, že mluvíte o mé prababičce a o mé rodině. Tak rodině? No jo, když nad tím tak přemýšlím, vlastně bys mezi tu bandu bláznů skvěle zapad. Tohle nikam nevede. Můžu se zase vrátit do své cely? Bohužel tě budu muset z toho tvýho hnízdečka vykopnout. Někdo za tebe zaplatil kauci. Cože? A kdo? Očividně nikdo z tvých přátel. Chtěl zůstat v anonymitě, takže si laskavě zbal svý věci a koukej odsud mazat. Ale nikam daleko, jinak po tobě budu muset vyhlásit pátrání. Byla by to ta největší pitomost, jakou bys mohl udělat. Dokážu si to živě představit. Tím líp. Takže sekej latinu a teď si jdi do toho svýho apartmánu zbalit věci. Inspektore, můžete na slovíčko? Ale rychle. Proč mě tak nesnášíte? Jsem Polda a ty jsi vrah. Ale no tak.
Trocha vlídnosti přece ještě nikdy nikomu neublížila. Slečna Veliová byla vlídná... Já to nebyl. Kolikrát vám to mám ještě říkat? Fakt netušíte, kdo mohl zaplatit tu kauci? Kauce se platí u soudu, ne mě. Já od nich jenom dostal příkaz, že tě mám propustit. V téhle vesnici ve Willow Creek je tu hodně zločinců. Co ses tady objevil, tak jich rozhodně přibylo. Takže dřív tady byl klid? Ani žádné drobné krádeže nebo tak něco? Prostě normální vesnický život, potyčky, obtěžování a jízda v opilosti. Jinými slovy tady chcípl pes. Zjistil jste něco o mém původu? Ano, mám tu kopii rodného listu Derena Michaelse. Narodil se 27. února 1970 v Bostonu v Massachusetts. A co Adrian Gordon? Ten je pořád mrtvý a leží v rodinné hrobce Gordonů. Píše se to aspoň na úmrtním listě podepsaném doktorem Heinzem Hermanem. Příčina smrti popáleniny 5. stupně. 5. stupně? Jinými slovy, zbyl z něho jenom popel. Praktické. Jde o mou lékařku, o doktorku Winterbottomovou. Žije ve Willow Creek dlouho? Přistěhovala se sem asi tak před 10 nebo 12 roky. A proč? Kvůli těm vraždám? Tak na to by ses měl zeptat jí. A co sem přivedlo vás? Nevím, co je ti potom. To mi prozatím stačí. Budu si na tebe dávat bacha. Proč je na celu pro dva pouze jedna skříňka, to ví jenom policie ve Willow Creek. Moje tuška, ale kde mám svůj deník? Můj přátelský spoluvězeň Matt Newcastle. Patří k těm lidem, před kterými mě vždycky moje matka varovala. Neviděl jsi můj deník? Jo, tak to je tvůj deník. Měl jsem za to, že je nějaký ho pošuka. Nevím, co se to se mnou v té rituální síni stalo. Co se pokazilo? Jak ses dostal do mojí skřínky? Nech toho. Strážníku! Nebo ještě hůř. Co když se nic nepokazilo? Co když byl Mordred osvobozen, posedl mě a nutí mě poslouchat ho na slovo? Pomozte mi někdo, prosím. Nechci se stát vrahem. Zastavte to. Dej to sem, ty hajzle. Nechci se stát Mordredovou loutkou. Chci, aby se ten démon vrátil zpátky do pekla, kam patří. Já tě zabiju, slyšíš? Ty zasraná svině. Bé. Nechci se stát vrahem. Bé. Málem jsem se s tebe smíchy pochcal. Co to do tebe vělo? Hej, zjizvenej ksichte! Sežer si to, ty magore! Ten parchant Matt mi roztrhal deník. Tohle jsou jediné stránky, které se mi podařilo zachránit a většina z nich je prázdná. Můžete mi to tady podepsat? Jenom abyste potvrdil, že jste byl obeznámen s podmínkami kauce a že jste byl instruován, abyste se denně hlásil u doktorky Winterbottomové. A ještě potvrzení vašeho zdravotního stavu v době vašeho dočasného propuštění. Ale je tady jenom dobrý a velmi dobrý. A vy se snad necítíte dobře? Ne. No, každopádně to nezapomeňte podepsat. Tady máte peněženku. Pas si nechám. A ještě tady podepište, že jste si převzal své věci.
A můžete mi slíbit, že jste do všech těch formulářů, co podepisuju, tajně nepodstrčili i doznání? To se nesmí. Tak to mám kliku, co? Počkat, ale tady mi něco nesedí. Chybí mi 500 000. To jste si měl zkontrolovat před podepsáním. Jakékoliv další stížnosti budou směřovány na naše regionální ústředí v Bristolu. V pořádku, to byl jenom vtip. Takže to je všechno? Ano, můžete jít, pane Michaelsi. Amen. A pane Michaelsi? Ještě něco mám podepsat? Ne, jenom jsem vám chtěl říct, že váš právní zástupce říkal, že byste mu měl co nejdřív zavolat. Tady je jeho vizitka. Děkuju. Hezký den, strážníku. Konečně na svobodě. Tedy relativně. Aspoň se můžu pustit do pátrání na vlastní pěst a dokázat tak svou nevinu. Tak schválně. Co po mně asi tak ten můj právník může chtít? Advokátní kanceláře Jones & Partners. Haló, pane Jonesi, u telefonu Darren Michaels. Prý jste se mnou chtěl mluvit. Pan Michaels, ano. Vyšetřování tak nějak uvízlo na mrtvém bodě. Dokud nenajdou důkazy pro ta obvinění, která proti vám vznesli, nemohou vás odsoudit, což je dobré. Na druhou stranu, do hry se přidal nový hráč. Americká ambasáda nám šlape na krk, což není dobré. A to znamená co? To znamená, že si ve Willow Creek chvíli pobudete. Co se týče vyšetřovacích metod inspektora Spoonera, posledně jste naznačoval, že s nimi nejste zrovna spokojený. Diplomaticky řečeno. Přijde mi zkrátka, že to Spooner už pověsil na hřebík. Inspektor Spooner ten případ chce co nejrychleji uzavřít a k tomu potřebuje nějakého obětního beránka. Musí totiž vykázat výsledky, aby se mohl vrátit do Londýna. Ale už vystřílel všechnu munici, takže teď doufá, že ten případ převezme ambasáda a tak to v očích jeho nadřízených nebude vypadat jako jeho selhání. Napravdě mu tedy moc nesejde. Pane Michaelsi, pravda je, jak je obecně známo, vynálezem lháře. Ale to, že vypsali kauci, je dobré znamení a to, že se našel někdo, kdo ji byl ochoten zaplatit, ještě lepší. Když jste teď volný, tak byste se možná mohl sám podívat, jestli policie při vyšetřování něco nepřehlédla. Úplně nejlepší by bylo, kdybyste získal kopie svých složek. Jste přesvědčen o mé nevině, pane Jonesi? No samozřejmě, pane Michaelsi. Myslíte, že bych vás jinak mohl zastupovat? Každopádně bychom si měli pospíšit a najít nějaký solidní důkaz, abychom mohli vaši nevinu také dokázat. Ten někdo, o kterém tvrdíte, že to se mnou myslí, dobře zaplatil kauci anonymně. Můžete zjistit, kdo to byl? Ano, to nebude problém, ale pár dní to potrvá. Jak dlouho budu muset chodit na tu psychoterapii? Budete to muset vydržet minimálně ještě několik sezení. Je to ve vašem nejlepším zájmu. Minulou expertízu zamítli, tak k čemu to je? Úřady puste z hlavy. Neuvažoval jste nad tím, že by vám ta terapie mohla skutečně pomoct? Vy myslíte, že jsem blázen? A nejsme snad všichni tak trochu blázni? Ne, teď zcela vážně, pane Michaelsi. Zkuste se svým psychickým zdravím něco udělat. Jestli nakonec ve státech budete čelit soudnímu přelíčení, historie psychického zdraví vašeho rodu na porotu Bůh ví, jaký dojem neudělá. Přestaňte to v sobě už konečně potlačovat a vylezte ze svého krytu, člověče. Říkal jste, že bych se měl ještě podívat do své složky. To je to vážně tak snadné? No, to záleží čistě na inspektorovi, ale když ho trochu uchlácholíte, možná vás nechá nahlédnout. Jestli ne, mohl bych si vyžádat kopii a zaslat vám ji. To by trvalo moc dlouho, zkusím si ji opatřit sám. Zjistil jste něco o mé totožnosti, pane Jonesi? Místní policii to očividně nijak netrápí. Ano, co se týče vaší totožnosti, tak je momentálně těžké cokoliv dokázat, pane Michaelsi. Schánějte dokumenty, rodné listy a podobně, ale hlavně pravidelně docházejte na terapie. V pořádku. Ještě se vám ozvu.
Hlavu vzhůru, nejlepší obrana je útok. Vizitka nějaké věštkyně. Madame Fortuna, poznejte svou budoucnost. A je tu i telefon. Inspektore, můžete na slovíčko? Ale rychle. Můžu nahlédnout do své složky. Proč? Zapomněl jsi snad na něco z toho, co jsi provedl? Krom toho, že já to nebyl. Ne, nemůžeš. A mohl byste mi aspoň udělat kopii? To teda nemohl. Je to policejní dokument. Co jí to popadlo? To bude určitě prodavačka. Na krku má píšťalku a vypadá pěkně nervózně. Zajímalo by mě, jestli je to mnou. Dobrý den. Co tady chcete? Tohle je obchod, že? Tak v tom případě bych si asi rád něco koupil. Ano? Mimochodem, já jsem Deren. Vím přesně, kdo jste. Opravdu? A kdo tedy jsem? Jste ten žhář z novin. Nebojte se, nechystám se vám podpálit obchod. Nejsem žádný žhář, jsem nevinný. Ano, jistě, ale nezdržujte se prosím příliš dlouho, jinak budu muset zavolat policii. Dobře. Sice tady není telefon, ale mám píšťalku. Tohle je nějaký obchod se smíšeným zbožím ve Willow Creek? Máme tady všechno, co lidé potřebují. Obvykle. Zboží vám můžeme taky objednat, ale v takovém případě dojde až další týden, jestli vám to nevadí. To nebude třeba. Jenom se dívám. Ta stařenka, co vystartovala ven, když jsem přišel, není náhodou trochu bláznivá? Dorothy? Ale ne, je asi tak bláznivá jako vy, nebo... Chci tím říct, že je v pořádku. To s tou píšťalkou vymyslela ona. Bojíte se mě? Co vás nemá? Mám přece svou píšťalku. Když se někdo přiblíží, zapískám. Píská tak, že to slyší i hrobník ve Wormhillu. Jste chytrá, Abájo. Odkud znáte mé jméno? Máte ho na cedulce. Aha, vidíte. Máte docela neobvyklé jméno, Abájo. Jakého je původu? Je to indiánské jméno. Nelíbí se vám? Naopak, líbí se mi. Zní to hezky. A co to znamená? Nebojácná. Turistické mapy místní oblasti. Podezřelý vrah propuštěný na kauci, jako jsem já, se bez nich neobejde. Měl bych zájem o jednu tu turistickou mapu. Vemte si ji. A nemusíte ani chodit k pokladně. Je na účet podniku. Oh, tak vám děkuju. Naschledanou. To raději ani ne. Člověk by si tu mohl sednout a najíst se. Bohužel se tu ale nedá nic koupit. Tenká deska. Vypadá to jako jídelníček. Tady už ho stejně potřebovat nebudou. Očividně se nějakou dobu nepoužívala. To se teď změní. Škoda. Koblihy došly. Konečně se začíná rozednívat. Pomalu už jsem si začínal myslet, že v téhle díře člověk narazí jenom na důchodce nebo alkoholika. Ahoj, já jsem... Vím, kdo jsi, znám tě z novin. A nezačneš křičet a utíkat? To bych si dala, kdybych v tomhle zapadákově měla utíkat před každým obejdou. Asi to tu máš ráda, co? Mimochodem, já jsem Deren, nebo taky Adrian Gordon, jak chceš.
Já jsem Denise, nebo taky ta, co nemá čas na trhlý žháře. Můžeš si vybrat. Myslím, že dám přednost Denise. Tak jo, Derene. Co dělá taková hezká holka jako ty na takovém místě? Neláká tě spíš nějaké větší město? To si piš, že láká. Čekám prostě jenom na tu správnou příležitost. To jako až tady zastaví autobus do Londýna, co sem jezdí jednou za půl roku? Tak nějak. Došly vám koblihy? Ne, pár jich ještě máme ve skladu, ale ty jsem schovala pro toho milého inspektora. Kupuje si je tu každé ráno. Vážně? A co kdybych si chtěl taky dát? Tak si je budeš muset napéct, milej zlatej. Kdy si tak inspektor pro ty své koblihy chodí? Už tu měl dávno být, nejspíš ho zase zdržela nějaká spodina společnosti. Hezky řečeno. Takhle svým zákazníkům říká Konrád, ne já. Konrád? Konrád Spooner, tak se inspektor jmenuje. To jsi nevěděl? Netušil jsem, že jsou koblihy v Anglii tak populární. Nevím, jak zbytek Anglie, ale Spooner je přímo zbožňuje. Přesně jako ti policajti v amerických seriálech. A co když na našeho milého inspektora žádné koblihy nezbudou? Ten vždycky dostane to, co chce. Kdyby nebylo zbytí, tak bych mu je i napekla. Dám si kafe. Turka. Hned to bude. Myslím, že ty dveře vedou do skladu. Aspoň tedy podle té cedule. Tak jo. Musím přijít na něco, co by Spoonera v kavárně chvíli zdrželo. Regál je plný zásob. Tak co pak to tu máme? Káva, čaj, džus, mléko a vydá krabice koblih. Tohle budou určitě ty koblihy, které Denise schovává pro Spoonera. Vysoce výkonný mrazící box s proskleným víkem, ale moc toho v něm není. Krabice korpusů na dorty a vaničky se zmrzlinou mátovou a čokoládovou. Těsnění není zrovna v nejlepším stavu. Když navlhne, víko už zřejmě nepůjde otevřít tak snadno. Dám tu krabici koblih do mrazáku na dobře viditelné místo. Houba je teď pěkně nasáklá vodou. Nechci ji sebou nosit příliš dlouho, nemuselo by to být zrovna příjemné. Navlhčím houbou to těsnění. Když se teď mrazák zavře, voda zamrzne. A dokud se neodmrazí, nikdo ho neotevře. Zbohem koblihy, teď vás odsud jen tak někdo nedostane. Tohle by mělo inspektorovu objednávku koblih trošku zdržet. Teda, dneska je zase den. Chtělo by to něco, co by mi aspoň trošku zvedlo náladu. Každou chvíli by se tady mohl objevit Edward. Bude lepší, když počkáme do večera. Mizernej Edward. Tak mi dej aspoň nějaký koblihy. Jasně, hned ti je donesu. Konráde, víš, tvoje koblihy se nějakým nedopatřením ocitly v mrazáku. No a tak mi je na chvilku hoď do trouby. Problém je, že zamrzlo víko. Aha, už to chápu. Chceš, abych ti ho pomohl rozehřát. Myslím, že ti dva se na chvíli zabaví. Můžu se vás v rychlosti na něco zeptat? No? Jak dlouho budete pátrat po Angelíně? Bude považována za pohřešovanou tak dlouho, dokud ji nenajdeme. I kdyby byla už dávno mrtvá? Ještě jsme nenašli tělo, pane Michaelsi. Co jste měl v popisu práce při vyšetřování mého případu?
Prohledával jsem kanalizaci a bunkr. A žádné stopy jste nenašel? Ne. To ale není možné. Je tam tma jako v pytli, pane Michaelsi, a taky spousta krys. Není to žádný med. Víte něco nového o tom únosu? Mluvil jste s Tomem, Bobim nebo s tím chlapcem z Walesu? Podle výpovědi byl Tom s Bobim v té době v Elton Towers. Nepřijde vám trochu zvláštní, že by zrovna ti dva spolu šli do zábavního parku? Zvláštní na tom je akorát to, že Bobby pak 2 dny ležel v nemocnici s otřesem mozku. Ale máme lékařskou zprávu, která to potvrzuje. A co kdyby Tom lhal? To nedokážeme. Měl 2 lístky do zábavního parku a papíry z nemocnice. Krucinál. A co ten kluk? Ve Walesu není nikdo, kdo by se jmenoval Van Helsing. Můžete mi udělat kopii mé složky a poslat ji mému právníkovi? Jednu už jsme mu posílali, nebo ne? Chce aktuální verzi. Pro ambasádu. To nepůjde. A proč ne? V čem je háček? Zapomněl jsem totiž, že kopírka vypověděla před pár týdny službu. Ale už jsme objednali novou. To myslíte vážně? Ale není to zas až tak neřešitelný problém. Mám tu tak málo práce, že bych mohl většinu těch dokumentů přepsat na počítači. Chápu. A byl byste tedy tak laskavý a mou složku přepsal? Ne. A co kdybych tu kopírku opravil? Klidně, běžte se na to mrknout. Přece nemůže být tak těžké opravit kopírku. Kdysi jsem to studoval. Trošku. Tak, co pak to tu máme? Pojistka je odpálená. Tohle bude tlačítko, kterým se kopírka zapíná. A tohle zelené bude určitě ke kopírování. Když vezmu kabely, které jsou v pořádku, otočím je a spojím, co je potřeba, tak by to mělo zase kopírovat. Tak, to bychom měli. Kopírka zase funguje. Můžete mi tedy okopírovat mou složku? Jistě. Pak ji hned pošlu vašemu právníkovi. Kopii vaší složky. Jo, takhle. Ale v tom případě ji můžu poslat sám. Inspektor trvá na tom, že žádné složky nesmí opustit tuhle budovu bez schválení. Aha. Do prdele. Strážníku? Kdy přesně jezdí pošta? Můj právník potřebuje tu složku co nejdřív. Hned, jak to budu mít, tak to pak hodím do poštovní schránky. Ta se vybírá někdy odpoledne. Díky. Deska má ideální velikost. Zakryje celý pytel, takže až tam strážník vhodí ten dopis, budu ho moct jednoduše vytáhnout. Vyšlo to. No tak schválně, co v té složce vlastně je. Pátek 12.30. To asi museli najít tělo. Slečna Veliová zemřela o den dřív, to znamená ve čtvrtek někdy mezi 10:30. Příčinou úmrtí byly popáleniny 4. stupně na 80% těla oběti. Po ohledání těla byly nalezeny stopy po úderu tupým předmětem. Výpovědi svědků. Tak se na to podíváme. Nic důležitého vlastně. Vůbec nic neviděl. Ještě to pokračuje dál. Pátek 18.37. Hasičská jednotka vyráží k místu požáru. V té době jsem byl v ruinách staré akademie s Angelinou a Luisem a mou matkou.
Pak sobota 00:06. Hasičům se podařilo dostat oheň pod kontrolu. V té době jsem běžel z ruin směrem k zámku. Byla nalezena 3 těla. Lady Eleanor Gordonová, příbuzná majitelky zámku, Edward Bartoloměj Bates, komorník, a Sally Woodová, kuchařka. Jediná přeživší, Lady Victoria Gordonová, utrpěla těžký psychický šok a musela být hospitalizována v nemocnici následkem otravy kouřem. Pořád sobota ráno, 00:12. Na místě činu byl zadržen Darren Michaels na základě podezření ze spáchání trestného činu žhářství s následkem smrti a vraždy prvního stupně Amandy Valleyové. No tohle. Výslechy svědků neprůkazné. A Lady Victoria Gordonová nebyla schopna výslechu. Zůstává v šoku. Z nemocnice byla po 2 týdnech na vlastní žádost propuštěna do domácího léčení pod stálým lékařským dohledem. Hele, píše se tu, že Mary si nevzpomíná, že by mě ve čtvrtek večer viděl v hotelu. Vždyť to není pravda. Ve čtvrtek večer mě z něho přece vyhodil. Ten hajzl lhal. Až se mi dostane do ruky, já ho... K obvinění Darrena Michaelse stále nemáme dostatek důkazů. Pan Michaels ovšem i nadále zůstává hlavním a v tuto chvíli jediným podezřelým. Stav vyšetřování. Psychický stav Darrena Michaelse a věrohodnost jeho protichůdných výpovědí jsou momentálně analyzovány odbornicí v oblasti soudní psychiatrie doktorkou Joyce Winterbottomovou. Na konci je vzkaz pro Zaka. Pokud se prokáže, že je to cvok, bude nám to stačit k obvinění? Bože. Potenciální vražedná zbraň, pochodeň při zadržení stále žhavá, nalezená u Darrena Michaelse v době zatčení. Pochodeň byla odeslána na expertízu do laboratoře soudního znalce. Vyhoštění do USA není možné. Dle soudního příkazu bude podezřelý propuštěn na kauci. Jako výkonný kontrolní orgán a referent byla pověřena doktorka Winterbottomová. Výborně. Hned mám alespoň 2 možnosti, kde začít. Měl bych navštívit Viktorii a podívat se, jak se jí daří. A měl bych se promluvit s Marim. Napíšu si to do té složky, abych na to nezapomněl. Je tam dost prázdných papírů. Založím do ní i zbytky svého deníku. Uvidíme, co Mary může říct na svou obranu. Vida, pan Michaels. Vítejte zpátky v Gordon Palace. Chyběl jste nám. Vážně? Vždyť naposledy jsme se viděli ve čtvrtek před 3 týdny a to jste mě vyhodil z hotelu. Dost nevybíravým způsobem, mimochodem. Vyhodil z hotelu? A jak k tomu došlo? Zápach ze stok. Tajný vchod v Angelinině pokoji. Už vám svítá? Vážně? Ach ano, na něco si vzpomínám. Musíte mi omluvit. Reagoval jsem trochu přehnaně. Doufám, že se ale nezlobíte, pane Michaelsi. Rád bych to s vámi urovnal. Jistě také chápete, že jsem vám tu rezervaci nemohl držet tak dlouho. Váš pokoj je momentálně obsazen. Ale můžete dostat jiný, větší a hezčí a za nízkou cenu. Opravdu na takový pokoj je to až směšně nízká cena. Takže si vzpomínáte? Výborně. V tom případě běžte okamžitě na policii a řekněte jim, že víte přesně, kde jsem byl v ten večer, kdy byla slečna Valleyová zavražděna. To se stalo ten den? Víte to jistě? I když je to možné, já většinou takovým věcem nevěnuji vůbec pozornost. A proč taky? Nic mi do toho není. Vy jedna prolhaná kryso. Trvám na tom, abyste napochodoval za inspektorem a řekl mu, že chcete změnit výpověď. Vždyť jste volný, pane Michaelsi, nechápu, co máte za problém. Jsem propuštěn na kauci.
Tak to vám gratuluji. Určitě to nebyla žádná laciná záležitost, ale pořád nechápu, proč bych se měl plést do něčeho, co se mě netýká. To přece nemůžete myslet vážně. Kvůli vám jsem strávil poslední 3 týdny sezením na zadku v cele, i když jsem byl nevinný. To mě opravdu velice mrzí, pane Michaelsi, ale vaší žádosti nemohu vyhovět. Kdybych změnil výpověď, ohrozil bych tím vlastní důvěryhodnost. Leda, že by co? Dělejte, vyklopte to a přestaňte tu se mnou hrát ty svoje hry, vy jeden vyděrači. Jinak vám slibuju, že ty vraždy budou pokračovat, a to tady a teď. Ne. Já bych rozhodně byl ten poslední, kdo by vám stál v cestě, ať člověk udělá, co musí. Nebo ne. Nicméně rád bych si vás vyfotil. Nic senzačního. Viděl bych to tak na les a měl byste v ruce nůž. Co říkáte? Aby mě mohli poslat rovnou do cvokárny. Tak to teda ne. Jak myslíte, ale být vámi popřemýšlel bych o tom. Neprůstřelné alibi za jednu směšnou fotku, to je docela dobrý obchod. No ne. Jste pěkná krysa, Mary, víte to? Dám vám dokonce i foťák. Svůj nejlepší. Takový, co ještě funguje na kličku? Je to sběratelský kousek, vůbec první polaroid na evropském trhu, který uměl okamžitě vyvolat fotku, model SX70, a pořád je ve skvělém stavu. Před 15 lety ho ke mně do zastavárny přinesl takový pečlivě upravený pán a už si ho nevyzvedl. Dá se tedy říct, že jsem ho sehnal zcela čestně a lacině a teď ho svěřím vám. Dávejte pozor, vysvětlím vám, jak funguje. To je v pořádku. Já na to už nějak přijdu. Pokud se tedy rozhodnu ho použít. Ale to ještě není všechno, mám pro vás ještě jeden dárek. Tady úplně nový batoh. A jídlo a ubytování zdarma, na jak dlouho budete chtít, pane Michaelsi. Berte to jako dary na usmířenou a náhradu za problémy s tou výpovědí. Vy vážně nemáte všech 5 pohromadě? Počkejte, pane Michaelsi. Co zase? Zapomeňte na les před zámkem, by to určitě bylo efektnější. Myslím, ta fotka. Ten člověk je vážně magor. Batoh s obličejem mého otce. Zajímalo by mě, jestli má Mary povolení prodávat takové věci. Ale co, žalobu na něj podám později. Nejdřív se podívám, co je uvnitř. Člověku z toho tak trochu mrazí v zádech, ale když už jsem tady, měl bych zajít za Viktorií a zeptat se, jak se jí daří. A hele, máme nový zvonek. Dokonce s komunikačním zařízením. Kdo je tam? Jmenuji se Adrian Gordon. Rád bych navštívil Lady Viktorii, prosím. Haló? Pojďte dál, pane Gordne. Lady Viktorie se právě vzbudila. Děkuju. Omluvte prosím ten nepořádek. Jsme uprostřed rekonstrukce. Vy pečujete o Lady Viktorii? Ano, jsem vyškolená ošetřovatelka. Vaše... Prababička. Starám se o všechno, co vaše prababička potřebuje. Díky, slečno.
Antoliniová. Sestra Antoliniová. Díky, sestro Antoliniová. Můžu se na něco zeptat? Myslíte, že tohle staveniště je nejvhodnější místo pro starou a nemocnou dámu? Lady Victorie trvala na tom, aby byla přestěhována zpátky do zámku. Říkala, že se tady narodila a že tu chce i zemřít. A zdi jsou tady poměrně silné, moc toho neslyší. Alespoň si tady ještě na nic nestěžovala. Jak se jí vlastně daří? Tak, jak její stav dovoluje. Bohužel se mnou nemluví. Třeba budete mít větší štěstí. Proboha, vypadá to tady jako pokoj posledního odpočinku. Mám z toho docela nepříjemný pocit. Doufám, že se z toho Viktorie brzo dostane. Viktorie, moje prababička, zároveň jediný člen rodiny, který mi zůstal. Haló, Viktorie, to jsem já, Adrien. To ty jsi za mě složila tu kauci? Starají se o tebe dobře? Viktorie, jsi v pořádku? Viktorie, nutně potřebuju tvou pomoc. Policie mi nevěří. Jak je mám přesvědčit, že jsem Adrien Gordon, když mám na pase jméno Darren Michaels? Viktorie, ty jediná mi můžeš pomoct, prosím. Mrzí mě, co se stalo Batesovi, Eleanor a Sally. Určitě to pro tebe musí být těžké. Adriene, pověz mi pravdu. Byl jsi to ty? Založil jsi ten požár? Ne, Viktorie, já to nebyl. Byl to Louis. Udělal, co mu Angelina řekla. To ona stojí za všemi těmi vraždami. A to ona mě sem nalákala, protože mě potřebovala na... No, však víš, ta kletba, která postihuje mužské členy rodu Gordonu. Chtěla dokončit to, čemu se Samuel snažil zabránit. Byla tím posedlá. Lhala mi, lhala nám všem. Co se děje, Adriene? Chováš se jako zbabělec. To jsem nebyl já, to byla Angelina. Proč bych ti měla věřit? Proč jsi sem vůbec přišel? V Americe se ti přece dařilo. Kéž bys tam byl býval, zůstal. Bates mohl ještě žít. Eleanor, Catherine, slečna Veliová. Jsi příliš velký slaboch. Mordredovi se nedokážeš postavit. Jeho duch si s tebou dělá, co chce. Od té doby, co jsi se tady ukázal, se dějí jen samé hrozné věci. Odjeď odtud, Adriene. Udělej mi tu laskavost a vrať se, odkud jsi přišel, než skončí v plamenech i druhá půlka zámku. Co jste to udělal? Vůbec nic. Jenom jsem s ním mluvil, to je všechno. Už byste měl jít. Vaše prababička potřebuje klid. Ano, omlouvám se. Nechtěl jsem. Omlouvám se. Jděte už, prosím. Parád. Nejenže mě nenávidí celá vesnice, ale ani poslední člen mé rodiny se ke mně nechce znát. To se ti vážně povedlo, Derene. Hned bych se přihlásil na terapii, kdybych tam už nedocházel. No tak dobře, no. Tady máte tu pitomou fotku. Spokojený? No, moc toho na ní vidět není. Jsem na ní já, jak stojím před zámkem s nožem v ruce. Přesně, jak jsme se dohodli. Takže vzhůru na stanici, Mary. Jistě jste si vědom toho, jak důležité pro vás moje svědectví je. Mary,
Dobře, dobře, tahle fotka stačí. Jděte tedy na policii. Dobrá, zajdu tam ještě dnes. Jsem přece poctivý obchodník, který drží slovo. A já jsem zase posedlý šílenec. Bylo by rozumné, kdybyste si trochu odpočinul ve svém pokoji. Až se probudíte, s policií už bude všechno urovnáno. Trocha spánku by mi bodla. Tenhle pokoj vypadá přesně jako ten, který jsem měl před 3 týdny. Vsadil bych se, že Mary na výzdobu interiéru dostala množstevní slevu. Dokud tady budu, můžu si tu nechat věci, které sebou nechci vláčet. Cože? Někdo mi pod dveřma nechal dopis. Mohu pomoci prokázat vaši nevinu, protože jsem přesvědčen o vaší nevině. Musíte mi důvěřovat. Ještě se nemůžeme setkat, proto posílám tento dopis. Jestliže přistoupíte na mou nabídku, vydejte se k hrobu svého otce. První vodítko, které vám pomůže, najdete tam. Moc tomu nerozumím. Kdo to se mohl dát? Mary? To těžko. Není v jeho zájmu dokazovat mou nevinu. A i kdyby, tak ten by mi to mohl říct přímo. Ale kdo jiný ví, že bydlím v tomhle hotelu? Musím to prověřit. A taky bych měl zjistit, kde je tady hřbitov. A není tenhle dopis od vás? Co prosím? Ne. Já vždy hovořím s hosty osobně, pokud jim něco chci. Neptal se tu na mě někdo v poslední době? Ne. Nikdo vás tu moc nezná, ale to se brzy změní. Věřte mi. Mary, nevíte, kde je místní hřbitov? Hřbitov? Nechtěl jste si na chvíli odpočinout? To už mě přešlo. Jistě nemáte na mysli hřbitov za hotelem. Ten je teď ostatně v rekonstrukci. Cože je... Nechal jsem ho dočasně odstranit, abych ho mohl přesunout na nové, lepší místo. Což znamená, že si za některé pokoje můžu účtovat víc. Za ty s vyhlídkou na hřbitov rodu Gordonů. Vy jste srovnal se zemí hroby rodu Gordonů? On tam byl vlastně pouze hrob Lothara Gordona, zakladatele původního sanatoria. Rodinná krypta se nachází ve Wormhillu, na hřbitově u kostela. Aha, takže ve Wormhillu. Kdo je to? Jako kněz rozhodně nevypadá. Haló, vy tam, slyšíte mě? Co? Ach, promiň, Jošku. Asi jsem usnul. Ve zpovědnici? Sedačka v ní je polstrovaná. Vy nejste kněz, že? Proboha ne. Já jsem Mark, místní hrobník. V okolí je docela dost lesů. To bude asi taky důvod, proč se tu děje tolik hrůz. Ďábelské lesy? Lidi tady moc čtou horory. A nebo si je sami prožili? Už jsi byl v těch lesích v noci? Ne. Prý je to zážitek. Můžeš narazit na vraždící zámecké pány,
nemrtvé, nebo třeba Mordredovi nenasytné pekelné psy. Na tohle téma existuje spousta historek. Asi tolik, kolik je tady lidí. Les kolem Willow Creek mi přijde obzvláště děsivý. To nejsi sám, komu to tak připadá. A je ve mně jak moc divokých prasat. Už mi několikrát pošlapali plot, aby se dostali k zákazníkům. Ale já jsem jim nastražil pastičky. Už se těším na kančí guláš. Farář mi dal svolení. Vyznáte se ve Wormhill? Jistě, je to v podstatě jenom pár domů za lesem, ve kterých cíp pes. Jde ti o něco konkrétního? Ne, jenom si v tom místě chci udělat nějakou představu. Představu si uděláš, když se porozhledneš po tomhle hřbitově. A kdyby jsi tu náhodou chtěl zarezervovat místo, stačí říct. Doporučuji ti jižní svah. Ten je nejlepší. Díky za tip. Ale do umírání se ještě nehrnu. Ale smrt je třeba jiného názoru. Co vlastně celý den děláte? Odpovídám na hloupé otázky. Myslím tím, že přece nekopete hroby celý den. Tak to máš pravdu, hošku. Ale mou prací není jenom kopání. Opravdu tady, co je potřeba. Udržuju hroby těch, kterým už tady nikdo nezbyl. Starám se o kostel. Hlídám hřbitov. A jestli si myslíš, že tu ten plevel roste sám od sebe, tak se zamyslí ještě jednou. Není to plevel a neroste sám od sebe. Ale koho to zajímá, že? Co myslíte tím, že hlídáte hřbitov? No, to je služba našim zákazníkům, aby je někdo nevyhrabal. Třeba nějací psi. Psi? Zatoulaná psiska z okolí, pro ně je hřbitov jako... Takový podzemní stánek s hot dogy? Jo, přesně. A se zatraceně tvrdými párky. V tomhle kraji má asi hrobník o práci postaráno, co? Jo, to jo. O práci se bát nemusím. Co mi můžete říct o tomhle kostele? A co bys rád, Lešku? Kdo ho postavil? Já to rozhodně nebyl, až by to tak podle věku mohlo vypadat. Pokud se nepletu, tak kostel byl postaven za života Markuse Gordona. Všiml jsi z toho, že část věže je tmavší než zbytek kostela? Jo. Prý mu došly kameny, a tak použil kameny z hradeb vlastního hradu, aby ji dokončil. Zničil svůj vlastní hrad, aby dokončil kostel. Ukázkový křesťan. Třeba cítil, že už mu smrt klepe na dveře. Nakonec se pod tou věží nechal pohřbít. 30 metrů vysoká hrobka i s oltářem jenom pro něj? Očividně to byl skromný muž. To jsou tihle milostpáni všichni. Ne, on si zkrátka dopřál kryptu pod chrámovou lodí, ale ta stejně byla před 12 lety zavalena. Nikdo se tam už nedostane. I když jste ten hrobník, nevíte náhodou, kde je hrob Samuela Gordona? Musel být pohřben v roce 1981. Těžko říct, trošku. Před 12 lety tady zemřela spousta lidí za dost zvláštních okolností. Ať už zlých nebo dobrých. Ale vážně si nevzpomenu, kde kdo leží. Zkus si promluvit s otcem Frederikem, se zdejším farářem. Ten to třeba bude vědět. A kde ho najdu? Dneska? Dneska už ho tady nenajdeš. Kolem poledne odjel. Prý na nějakou konferenci. Ale zítra kolem oběda se má vrátit. Tak já už půjdu. Měj oči na stopkách, hošku. To už je tak pozdě.
určitě divoká prasata. Prý jich je v okolí spousta. A nebo démoničtí pekelní psi, jak se praví v místních báchorkách. Kurva! Jestli nechce, aby mě roztrhali na kusy, měl bych odsaď co nejdřív vypadnout. Je vážně trochu moc. Jak to, že se neprobouzíme? Určitě je to jenom nějaká noční můra. Jsou pryč? Nebo je to jenom klid před bouří? Myslím, že radši počkám, až ty bestie přejde chuť. Konečně je něco vidět. Co to sakra? Pilník, V komiksech to bývá nejčastější nástroj k útěku. Zvláštní stín. Asi už vím, odkud se ten záhadný stín bere. Novida. A klíč je můj. Myslím, že to bude ředidlo nebo benzín na čištění, alespoň tedy podle vůně. Staré zrezivělé zahradnické náčiní. Pasuje. To jsem si mohl myslet. Samé krámy. Tak se podíváme, co to tady máme. A do prdele. Vypadá to jako kutna a maska, které používali členové řádu. Alespoň už teď mám důkaz, že řád skutečně existoval. Raději si to vezmu sebou. V té kutně je nějaký papírek. Podle všeho to bude dopis někoho z řádu. Je ale dost potrhaný. Zastavit zlo? Selhali jsme? Už obětoval? Chcíli? Pokud se mi něco stane, nesmí zůstat žádná stopa. Nejsem si tím moc jistý, ale zdá se, že to bude žádost, aby po sobě členové řádu zametli stopy. To by vysvětlovalo, proč je ta kutna v téhle kůlně. Dám ten lístek zpátky. Co tam máme dál? Vývrtka a metr. Vypadají zachovale, takže je beru. Páň, motorová pila. Mám takový pocit, že tahle holka se bude hodit. Mám to. Kartonová krabice, je na ní něco načmáraného. Nedaří se mi to rozluštit. To slovo ale určitě začíná na R. Podíváme se dovnitř. Hadrová panenka je dost ošklivá a opotřebovaná. Počkat. Tu už jsem přece někde viděl. No jasně, patřila Ralfovi. Ano, je to jeho panenka, je to pan Bubi. Nebo jak jí to říkal. Ale kde se tady vzala? To je zvláštní. A proč by ji Ralf někde nechával? Nikdy bez ní neudělal ani krok. Co tu ještě máme? Svítící nálepku se smajlíkem.
A korkový špunt? Tohle bude určitě Ralfova chatrč. Nebo jeho tajná skrýž. Nádrž je teď asi tak z poloviny plná. Doufám, že to bude stačit. To by mělo vydržet. A můžeme vyrazit. Ha, ha, ha! Zajímavé, pod těmi prkny je minimálně půl metru místa. Chata byla určitě postavena na kůlech. Až se budu příště schovávat v kůlně před pekelnými psy, dám si na tohle před vstupem bacha. Vyřežu si do podlahy poklop, abych ho mohl zase zavřít, kdyby náhodou. Paráda. Teď se můžu tou dírou proplížit. Výborně, tak to vyzkoušíme. Těžké krámy tady nechám. Široko daleko žádné divoké bestie. Žádné stopy, to je divné. Přece se ty bestie nemohly jen tak vypařit. Ale ne!